čau ti, jeden typ napíše hej a že čo hej. Ten mobil nevím, co napísal, blablabla, fuck je iPhone, hahaha. On tam mal takéto jeble fotky. Chápeš? Já ti chtěl normálně ukázat. What the fuck? To je fotky. Ještě hodně se mi tam pěkně odfotit. Ach. Hacker. A pozor na ten fake mobil. Aha. iPhone úplně. Kopíruje úplně něco jiné. Ono ti to zazumuje, kámo. Aha. Hej, aha. Úplně fejkový. Úplně to vyčněva. Fake. Aha, tuto fake. Tu. Jste to vidět, co je robí. Jaže. Fake. Mobil. Tak. Sami vidíte, že úplně magor. Ač zabili tato hudba. Jedině čemu to proběhne nedoučí. No pozor. Prostě. Headshot. Ještě to dal dobrou hudbu. Half of my heart is in Havana, Took me back to East Atlanta, All of my heart is in Havana. There's something about his man, Havana, He didn't want fuck with how you doing. When he came in, he said there's a lot of girls out. Tomu rubu asi z telefonu, nevím čeho. Potom prostě to odpísal normálně. Ještě rok. Ti teraz poviem, máš Instagram, napísi a bodka. Tu mňa hneď vyhodíš. Kurici. No, takto. A klikni na toto. Subscriber. Jak se to volá. Nie, toto. Že Andrej. Fajka. Takže sa tomu budem volať. No to by sa tu asi nedá zmeniť. Piatok alebo sobotu, neviem približne. By malo vidieť nové video. To hovorím dopredu, takto na videu. Že v noci budem strihať. Že no way. Máme jednika. Kavička i no to fakt, to sa dá barzi kúpiť. Toto je nič, to si ja objednávam. Ja som videl, som si mŕtvy. Že tak. Chalám trošku. Aspoň ten, čo nemá fejkový nový mobil. Mu to bude ty vole. No ty vole. Viete, chladinka, kam sa s tým aj kúkať. Menka ste sa kúkali.
No zatím zimně. Musím podívat na dobu. To je easy peasy, to musím vědět. Easy peasy. Jo, to je krásné. No vlastně nic. Teatr Martinka. Je vypadá jako. Bože, mě vydává. Je to. To co dala. Jako poby hip-hop žije. Tím je zhydně. Co tam dala? Vybraný. Vybraný, dobré, ty moje kavička, budu. Já můžu kavičku, já otvířu, já můžu kavičku, denně. Já můžu kavičku. Uvidě, a toto nikdo na světě nemá, iba já jsem taky šerfis. Vlastně mohu urobiť 50, aby som mohol mať túto aplikáciu. Aby ma každý, ale nemá tam takúto blic. Teda na to nepôjde, ale jenom sa ideme zpátky Insta Stories. Dôvod píšal ten žmrt. Milióny ľudia ma videli, čo som tomu zmrdžovi odpísal. Už nemá reči. Čo hej? Easy otázka. Hej. Jméno mě. 100%. Bojky, čo mi napísala. Bojíš tady bla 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 bla. Přijde dešku, hento toto. A já to bude prozor, jak svině. Hlavne sa píše dvomi H a malým jedným. To si ma vyhľadáva. Viete, že mi to tu písala? Že... Počkej, to budem všetko prečítavať, ok, ja nemám od konca. No. Väčšine Pestrička. Jo. Pán Maria. No. No, čítajte.
No já jsem jenom potichu, můžeme ještě čítat. Co reklamu, aby jsem tady odešel pár. Jo, viděl, já jsem nám viděl mobil. Už jsem dal na tělo. To je jí. Konfession. Komu ukáž? Tu jaká čertu. Už já jsem pustil. Fakt, to jsem pustil. Potom choďte na můj Instagram. Tam pozbudu pak pustil. Ty jste jaký dělat tvůj záčí? Je to jako na škole. Když víš odpověď, ale učitelka tě prešně nevyvolá. Nejhorší věc, prostě nejhorší věc, ty kůly.